Hele, tohle téma bude lidi bavit, jak jde o prachy, tak to je vždycky na straží uši. Ahoj, já jsem Jirka z BlueGhostu a dneska se budeme bavit o tom, jak vám zvýšíme zisky pomocí AI. Jako nejoblíbenější bych označil práci s obsahem. Můžete si to představit jako schody, to znamená několik stupínků a každý z těch stupínků je složitější a složitější na realizaci, ale zároveň je přínosnější a zvyšuje konverzní poměr. Když začneme tím základem, tak využijete například ChatGPT na získání obsahu pro váš web nebo e-shop. Když budete chtít využít personalizaci, tak si připravíte pro několik cílových skupin obsah a těmto cílovým skupinám ten obsah připravujete na míru. Ještě vyšší stupeň může být zapojení dynamického obsahu do webu. To znamená, potom se každému tomu uživateli zobrazuje i jiný typ obsahu a je to dělaný přesně jemu na míru. A podobnou kapitolou k tomu jsou doporučovací systémy. To znamená nějaký rádci nebo průvodci, kteří mohou pomoci uživatelům s objednávkou, nákupem a podobně. Jako další se nabízí analýza zákazníků a jejich chování. Když pochopíte, jak zákazníci se chovají, co potřebují, jak se třeba na webu pohybují, tak jste schopni lépe připravit obsah na webu, lépe ho zacílit, lépe ho sformulovat a následně díky tomu zase zvýšit firemní zisk. Další oblíbenou kategorií je automatizace a optimalizace marketingu. V rámci ní můžete nastavit jak strategii vaší firmy v oblasti marketingu, tak jít i do větších podrobností. Nastavit si, s jakými cílovkami budete pracovat, nastavit reklamu pro jednotlivé reklamní systémy, případně využít v každém systému maximum toho, co AI nástroje umožňují. Práce s cenou může být utrpení. Myslím si, že některý lidi opravdu období, kdy se má přeceňovat na přelomu roku, nebo když přijde nový katalog od dodavatelů, tak fakt u toho můžou i brečet. Ale tyhle věci se dají automatizovat. Určitě vám něco říká cenová elasticita, určitě vám něco říká konkurenční cena a případně i slovo poptávka vám asi snad něco řekne. A na základě všech těchto parametrů můžete vytvořit vhodnou cenovou strategii, kterou si oskoušíte a zjistíte, jestli vám vygeneruje větší zisk. Když ne, tak zkusíte jinou strategii. Abyste ale takovouhle strategii nemuseli sami ručně nastavovat, optimalizovat, analyzovat, tak k tomu jsou určené nástroje, které vám mohou pomoci a které jsou založené na machine learningu nebo na umělé inteligenci. Spoustu věcí už máte vyřešených, marketing vám běží jako na drátkách a teďka už se chcete spíš zaměřit na to, jak své zákazníky udržet a jak si do budoucna vytvořit co nejspokojenější zákazníky. K tomuhle tomu vám můžou pomoci nástroje, které analyzují zákaznickou komunikaci, případně sentiment jejich recenzí. To znamená, můžete se podívat na to, zda jsou nějaká témata, která se mnohem častěji objevují v zákaznických požadavcích, nebo se můžete třeba dívat na to, zda recenze vám postupně trendují k lepšímu anebo k horšímu. A tohle byl můj dnešní tip, pojďme si to shrnout. Jak tedy zapojit AI do vaší firmní strategie? Pracujte s obsahem. Analyzujte zákaznický chování. Automatizujte a optimalizujte svůj marketing. Pracujte s cenou. A když už máte tohle všechno hotové, tak analyzujte komunikaci se zákazníky. Pokud byste chtěli AI zapojit do vaší firmní strategie, neváhejte se ozvat, dáme kafe a probereme to. Pokud byste chtěli nějaké další tipy, podívejte se na tips.blueghost.cz. BlueGhost plní vaše digitální cíle.